Čau, já vás vítám u nového videa, prvního tady na tomhle kanále. Čau, já vás vítám u prvního videa na tomhle kanále. Homoběžka Denk, nejlepší název všech dob. Na tomhle video budeme s naší partou natáčet výborný a krásný videa z koloběžky. A určitě dejte odběr, like a sledujte nás nadále. No takže tohle co je náš gang nejlepších skuterů ever. A chybí kameraman, třeba jako sebe neukážeš? Já jsem tady. Ještě tady samozřejmě budou ještě další. A rozhodně jako můžete kouknout do popisku na jejich IG, takže všechno takový se tam dozvíte. A tak. Ty vole, dobrý. Maty, žiješ? Ty vole, Maty. V pohodě? Jo. Stalo se ti něco? Ty jsi v pohodě? Já jen trošku. Ty jsi v pohodě, to mluvím. Ty vole. Já jsem tady na... Ty byla korona, vole. Ale tak jako měl jsi říct, že pojedu. Já vím. Vole.